rádi přivítali na pořadí už v druhém diskuzním večeru z cyklu Hranice architektury. Pro ten dnešní den jsme zvolili téma komercializace veřejného prostoru. Je to dáno tím, že architektura je krásným oborem, který je ale staven do souvislostí s velikou škálou dalších témat a jedna z nich určitě je i řešení veřejných prostranství. Ale tady tato veřejná prostranství už v tom samotném prazákladu, protože jsou veřejná, tak jsou používána vlastně obyvatelstvem v celé škále své bohatosti. A tím pádem architektura jako taková vytváří prostě určitou scénu pro to, aby se tam odehrávalo velké množství dalších dějů, aby tam prostě lidé prožívali to, co ve svých běžných životech prožívají. A právě proto vlastně řešení veřejného prostoru je fenoménem velmi komplexním, kdy je jako touto problematikou se tím pádem zabývá velké množství vědních oborů, od humanitních, sociálně-kulturních, po teorii architektury, po obory technické. A proto, aby města mohla fungovat a vlastně jejich veřejné prostory mohly fungovat, tak je čím dál tím víc potřeba, aby se vlastně odborníci ze všech těch jednotlivých oborů spolu o tom bavili, aby nějakým způsobem si předávali své znalosti a myšlenky, protože jinak, pokud bude upřednostněn jenom jeden ten úhel pohledu, tak vlastně to veřejné prostranství fungovat prostě nebude. A právě proto, že jako praktikující architekti máme zkušenost s tím, že tomu ve velkém množství případů tak nebývá, tak jsme se rozhodli zorganizovat dnešní večer, abychom měli možnost si poslechnout dva úhly pohledu tady na tu problematiku, a to pohled antropologický a pohled architektonický. No a ještě na závěr tady tohoto úvodu bych ráda řekla pár slov o organizující organizaci Architekty bez hranic. Jsme vlastně skupina architektů, designérů a dalších kámošů, kteří nám pomáhají. Máme za cíl věnovat se veřejnému prostoru, iniciovat různé aktivity, které popularizují téma architektury a zároveň různou formou zbližují lidi a vlastně posouvají tuto problematiku někam dál. Z konkrétních věcí máme za sebou realizaci orientačního systému v podchodech na Vltavské, nebo projekt veřejných šatních skříní je náš a vlastně iniciujeme jakoby mnoho dalších zažít město jinak v podchodech a vlastně další aktivity. No a dnešním večerem nás tady provede Karolína Krypnerová a Alžběta Stodolová. Dobrý večer také ode mě. Já bych vám ráda představila naše dva hosty, kteří přijali pozvání k dnešní diskuzi. Je to architektka, urbanistka a také básnířka Anna Beata Háblová. Anička byla oceněna za své architektonické návrhy, ale také teoretické práce mnoha cenami, například Young Architect Award. Vyšly jí také dvě básnické sbírky, jmenují se Kry a Rýhy. V kulturním centru Dominikánská 8 Anička moderuje večery, které se věnují architektuře, poezii a umění. A v roce 2017 jí vyšla kniha Města zdí, kterou zde taky máme tu čest mít. A tato kniha se věnuje obchodním centrům a jejich vztahu ke městu. Ještě o tom dneska bude řeč. A druhým naším hostem je sociální antropolog Michal Lehečka, který pracuje ve více spolcích, jako je Anthropictures a Automat, a vedle toho také externě na Fakultě humanitních studií Univerzity Karlovy. Věnuje se tématu panelových sídlišť a jejich prostorovosti a také se zabývá aplikací antropologických metod v územním rozvoji. Ve veřejné diskuzi se věnuje tématům, jako je displacement, vymístění, anebo také právo na město, a či právě komercializace. Tak, to byl krátký úvod o našich hostech. Děkuji, že přijali naše pozvání. A nyní bych vám předala slovo. Jestli byste si mohli krátce uvést, co vlastně teda děláte, co vás zajímá, čím se zabýváte. Tak, já jsem se rozhodla se uvést trošku netradičně. Místo výčtu CVčka vám přečtu báseň. Mraků pod nohama neubývá. Z paměti vyhrklé maso děsí se toho, že někde mezi vlhkými závity duše vyrostla plíseň.
nebo že žije, co přetéká, tak nevkusně a slizce jako pěna nad vařenými těstovinami. Dál ze zdi roku, v přiměřených rozestupech, trčí prohlubeň zásuvek. Tak děkuji. Jaký má básní název? Mraků pod nohama neubývá. A je o tom, že je člověk na mateřské 4. rokem v suburbii pražské. A nikoho nepotkává, všichni jsou prostě pryč a jste tam sami. Myslím, že to bylo dokonalý představení, který říká si všechno. Děkuji. Já vůbec nemám chuť teď tu slavnostní chvíli kazit. asi ne, to už by bylo banální teď. Myslím, že můžeme přistoupit k diskuzi, klidně. Tak abychom tu slavnostní chvíli zase ještě trochu snížili na takovou tu normální úroveň, tak mi možná ještě řekneme, promiň, jsem ti vzala z úst pár organizačních věcí. No, tak my bychom vlastně rádi po skončení té debaty, která by měla trvat hodinku, hodinku až půl, pozvali na nějakou jako neformální pokec. Máme objednaný trošku vína, tak budeme rádi, když tady zůstanete a když třeba položíte otázky nebo prostě přijete si pokecat jak s hosty, tak případně s náma jako s architektama bez hranic. No a jinak tady potom bude k dispozici jak Aničina knížka, tak vlastně nějaké Michalovy textové výstupy, takže i kdybyste o vlastně tady toto měli zájem, tak se nebojte přihlásit. A zároveň kniha tu bude i možnost si zakoupit, nebo jestli jste si ji zakoupili, tak si můžete nechat od Aničky podepsat. Tak. A nemohl by Michal aspoň vysvětlit, co je to ta antropologie pro mě tři. Dobře. To je vždycky záludná otázka na úvod. Antropologie je sociální věda, která se vyvinula v 19. století v podstatě pod vlivem koloniální nadvlády, kdy bylo potřeba zkoumat cizí kultury, dá se říct, často vlastně za vojenským účelem. Ale v průběhu konce toho 19. století, na začátku 20. století, se vlastně ta věda sama o sobě, jako věda o kultuře, jako věda o tom, snažit se pochopit nějaké struktury významů toho, jakým způsobem lidi uvažují, jakým způsobem jednají, jakým způsobem praktikují svůj život, tak se obrátila i vlastně na ty svoje kultury, nejenom na ty cizí kultury. A toho produktem vlastně jsem i já, a dá se říct, že jako většina dnešních antropologů, kteří zkoumají fenomény, které se jich vlastně dotýkají v rámci té jedné kultury, ale snaží se na ně podívat trošku jinak, možná bez předsudků a možná se na ně podívat ne exotizovaně, ale podívat se na ně, jako kdybychom se pohybovali právě v té jiné kultuře, trochu jim uzávorkovat a snažit se možná přemýšlet nad tím, nad tou sociální realitou, tak jako že není úplně, řekněme, zřejmá, obyčejná, každodenní, ale nacházet v tom nějaké nesamozřejmosti, které potom můžou poukazovat na to, proč společnost funguje tak, jak funguje. Asi zkráceně doufám, že to bylo srozumitelné. Tak abychom přistoupili k tématu dnešního večera, tak na úvod jsme si říkali, že vlastně by bylo zajímavé si říct z těchto dvou pohledů, které máme dneska večer k dispozici, architektonického a toho antropologického, co vlastně to je ten veřejný prostor. Protože pro nás většinou je to náměstí, park, prostě místa, která jsou přístupná komukoliv. A pokud se podíváme na nějaké odborné literatury, tak se ty definice často rozchází právě pod vlivem toho, který ten obor o tom veřejném prostoru přemýšlí. Tak jestli bych mohla poprosit Aničku a potom Michala, co vlastně je pro vás ten veřejný prostor, jak ho vnímáte? Veřejný prostor vnímám vlastně jako něco, jako obývák města. Je to prostor, který by měl být nějakým způsobem formovaný. A i přesto, že ta jeho podstata podle mě spočívá v jeho otevřenosti, v tom, že je prostě přístupný každému. A můžu se také opřít o zákon 128/2000, myslím, o obcích, který říká, že veřejný prostor je, jeho podstata právě spočívá v tom, že je přístupný každému, a to bez závislosti na tom, kdo tento prostor vlastní. Jo, to znamená, že
tím veřejným prostorem můžou být i právě třeba vnitrobloky nebo jiné takové meziprostory, které, když jsou jako otevřené, tak vlastně se dají za veřejný prostor používat, teda považovat. Veřejný prostor ale není samozřejmost. Jo? Když se podíváme na ideál veřejného prostoru, což je pro nás architekty třeba starověká agora, tak to nebyl prostor, který by byl přístupný všem. Byl pouze určen pro svobodné občany a to pouze pro muže. A ti tvořili vlastně poměrně malou skupinu v tehdejších městech. Takže je to vlastně ideál, ke kterému my vzhlížíme. Architekti si podle mě velmi málo uvědomují, že je to něco trochu nedosažitelného. A teď jsem zvědavá na Michala, protože si myslím, že ty vnímáš ten veřejný prostor mnohem ještě složitěji. No tak v první řadě, pokud se bavíme o veřejném prostoru, tak je třeba vždycky rozlišit to, co si myslím, že často zaniká právě v urbanistické diskuzi, a to, že ten veřejný prostor, tak jak se o něm uvažuje, jako o té hmotné materiální struktuře, zejména nějaký to veřejné prostranství. Sociální vědy pracují s veřejným prostorem jako s tím, co není hmatatelný, a je to třeba, může to být součást veřejné diskuze, může to být to, čemu říkáme diskurs. To znamená, že to má i nějaký přesah do těch symbolických rovin, jazykových rovin. Veřejný prostor je v podstatě i ta diskuze. Možná, že to, co tady předvádíme teď, tak je nějaká diskuze veřejným prostoru, nehledě na to, v čem jsme. No, vytváříme nějakou pospolitost lidí, kteří dávají svoje názory v šanc, vy posloucháte, pak se budete ptát, my budeme odpovídat a tak dále. Z hlediska toho pojímání prostoru sama o sobě, pokud bych se vrátil k té materiální struktuře, tak tam potom ten veřejný prostor, dá se říct, v zásadě je jednoduše definovaný, tak jak to popsala už Anička. Zároveň ale třeba současný prostorový vlastně teorie, který se zabývají zejména těma teda prostorovýma strukturama té antropologie a vůbec v urban studies, dá se říct, od nějakých 80. let, říká se tomu dokonce i prostorový obrat, tak ty potom vlastně ten veřejný prostor, dá se říct, tematizují spíš jako nějaký fenomén, který sledujeme, ale který konceptualizujeme na jiných pojmech, který sice mají ve svém názvu taky prostor, ale může to být prostor, já to budu říkat jako anglicky, já budu to překládat ještě jako contested space, což znamená jako vybojovávaný nebo jako zpochybňovaný. Může to být shared space, to znamená sdílený nějakým takovýmhle způsobem. A v těchto těch dalších podpojmech se vlastně dá velmi dobře ukázat ta niančnost toho, kdy jaký prostor má jakou funkci, a že ta situace může být jiná podle toho třeba, v kterou denní dobu tam jsme. Třeba má to teda nějaký jako temporální rozměr, to jestli prostor je veřejný, není veřejný, polosoukromý, sdílený, commons, cokoliv. A nebo ten druhý rozměr je ještě podle toho, kdo ho zrovna užívá. No, to znamená, když vejdeme třeba, kdybychom se bavili o těch nákupních centrech, tak když tam vejdeme my, tak jsme tam jako ten zákazník, flanér, to znamená ten, kdo se jen tak prochází, třeba když má volný čas a nemá co dělat. Ale zároveň tam jsou i ty zaměstnanci, pro který ten prostor nabývá úplně jiných, dá se říct, kategorií, charakteristik. Je to pro nějaké místo zaměstnání, často to pro ně může být místo nějakých jako velmi silných sociálních vazeb, kterými třeba v těch nákupních centrech nejsme schopni zažívat. Takže asi takhle o veřejném prostoru. A ještě bych na to navázala další otázkou a potom klidně se také vyptejte. Určitě, jestli máte nějakou otázku, tak my vám rádi dáme prostor. Ještě bych to možná rozvinula teda další otázku, a to je, čím je vlastně ten vzhled anebo to fungování veřejného prostoru, čím a kým třeba ovlivňováno. Tak zase to je otázka na oba dva. Podle mě ten vzhled i fungování veřejného prostoru je nejvíc ovlivněn jeho okraji. No, to je vlastně důvod, proč je potřeba, aby ten veřejný prostor byl formovaný tak, jako měl pevné hranice. Byly to buď ulice, náměstí, parky, horší, jak když vlastně najednou je to prostor, který se rozplizává kolem solitérních budov. To se
prosím vás, nemůžete mluvit víc nahoře. Dobře, protože ty okraje jsou potenciálem nějakých aktivit v tom veřejném prostoru. Je to místo, kde se soukromý prostor může otevřít do toho veřejného, může tam něco vzniknout, nejčastější právě věci, které samozřejmě podporují ten život, tak jsou restaurace, obchody. A tady se můžeme zastavit právě u té komercializace veřejného prostoru, protože ona někdy ten může něco zajímavého iniciovat, ale zároveň, když to samozřejmě přežene, tak ducha toho místa může zabít. A já teď řeknu takový hloupý příklad, když jsem jezdila za babičkou, která, když ještě žila, tak mi vždycky říkala, musíš jít na rybíz. Jo, to byl rozkaz. Ale vem si jenom trochu. To byl druhý rozkaz. Takže jako jo, ale je to vlastně všechno otázka nějaké míry. Jo, to je její nejčastější věta zněla všeho s mírou. A to si myslím, že kolem toho se točí spoustu věcí, o kterých se třeba ještě budeme bavit, že určité množství ty věci můžou být pozitivní, ale jakmile už je toho moc, tak vlastně to naopak páchá jakoby škodu. A teď je otázka, kdo vlastně o tom má rozhodovat, co je jako už moc nebo ještě málo. A to je podle mě důvod, proč je hrozně důležitý, aby architekti se nebáli jít pracovat třeba na úřady. Jo, protože nejsou prostě žádné tabulky na to, aby se rozhodovalo o tom, že má někde něco být takhle velký nebo takhle malý. A myslím si, že právě architekti jsou na to těch 7 let cvičení, aby na nějaké věci měli cit. A třeba na Praze 7 je vidět, jak ty věci jakoby skvěle dokážou fungovat, když je v radě právě architektka a když je tam nejen ta vůle toho, že starosta konkrétně Čižinský teda jako to chce, a pak je tam někdo, kdo ví, jak to udělat. Takže... Že veřejná sféra je velmi důležitá. Přesně. A zároveň taky ta světlina. Jenom, kdybyste chtěli, tak tady jsou ještě v první řadě volné místa, takže určitě si pojďte posadit. A Michale, jestli máš k tomu svůj názor, čím je to ovlivňováno, nebo kdo... Já bych vlastně poukázal na to, co už i teďko vlastně Anička řekla, ten veřejný prostor a to, jak je, čím, kým je vytvářený, tak tady nejde ani to o to, kým reálně vytvářený, ale pokud se na to podíváme z hlediska toho, co je pro mě důležitý antropologického, tak ten veřejný prostor je nějak ideologicky vytvářený. A to může být právě příklad třeba i té Prahy 7, že tam je nějaká vize, starosta Čižinský, myslím, že Lenka Burgerová, když bychom měli jmenovat konkrétní lidi, mají nějakou vizi toho města, kterou do značné míry prosazujou. Zdá se zatím v současné době po těch, já nevím, skoro 4 letech, že to je velmi úspěšný projekt. Já jsem shodou okolností dneska dokonce i viděl, nebo vlastně sledoval, jakým způsobem jim se daří naplňovat jejich volební sliby. A je to vlastně téměř 100% z hlediska veřejného prostoru, což je z mého pohledu vlastně skoro neuvěřitelný. Zároveň ale je třeba se vždycky jakoby ptát, co se s tou čtvrtí, o který se bavíme, z hlediska toho právě ideologické práce s veřejným prostorem. Jo, a teďko to nemyslím tu ideologii jako něco pejorativního, já vím, jako často se s tím takhle pracuje, ale já bych to tak neviděl. Ta ideologie jako nějaký systém nástrojů, nějaký hodnot, který ty lidi vkládají do té své činnosti. A to na té Praze 7 teďko poměrně silně dělají, je to poměrně, dá se říct, sociálně citlivá politika města, která se snaží rozvíjet sociální bydlení, pracují s bezdomovcema, na komunitní bázi dá se říct, že ta čtvrť funguje úplně skvěle. Zároveň ale pořád se ptáme, co se děje vlastně s tím prostorem samotným pod vlivem téhle ideologie, která je zasazená do současného fungování ekonomického systému. Kde ten ekonomický systém vytváří tlak na to, že s atraktivitou té čtvrti, což se nepochybně děje na Praze 7, nevím, proč máme teď tu Prahu 7, ale dobře, Praha 7. Může to být kdekoliv jinde. S atraktivitou té čtvrti se děje to, že rostou náklady na bydlení, rostou náklady na služby a to může vytvářet určitý tlak na obyvatele, kteří tam třeba žili předtím, než se ta lokalita začala stávat tu atraktivní. Proto mluvíme často o tom displacementu, o tom vymístění, který nemusí být jenom prostorový, to znamená, že ty lidi zmizí, ale může být do určitý míry symbolický, že ty lidi se tam během těch změn přestanou cítit jako doma.
A to jsou jevy, které jsou často vlastně neviditelné, hrozně těžko jako podchytitelné, ale zároveň do toho města, do toho přemýšlení o veřejném prostoru by měly patřit. Myslím, že Praha 7 se o to snaží velmi usilovně. Zároveň se ukazuje, že některé ty procesy je strašně těžký odhalit, i když jste si jich vědomí, protože jsou zakódovaný v tom fungování toho systému tak, jak je ideologicky nastavený. No, a to je nastavený na tom, že to vlastně funguje v řádu, dá se říct, že vlastně v zásadě to funguje na té tržní logice. A ta tržní logika má neustále tendenci vlastně odhazovat ty slabší kusy. No. Děkujem. Ty jsi to právě teď jakoby zmínil, ten vliv společnosti a nějaký jako ideologie na vývoj veřejných prostor, tak abych možná poprosila Aničku, jestli ještě k tomuhle bych řekla nějaký svůj úhel pohledu, jak vlastně se změny ve společnosti, jak třeba v nějaký vzdálenější historii, tak jakoby v nějakým jako krátkodobém měřítku projevují na vzhled, fyzický vzhled veřejných prostranství. No... To je těžká otázka. To nevím normálně. Myslíš se to jako formování toho prostoru nebo? To formování toho prostoru, zařízení. Přesně tak, jak vlastně nějakým způsobem je to vždycky otisk, že jo, toho, jak ta společnost funguje. Když bychom to tady vzali jakoby víc konkrétně, tak to se zabýval obchodními centry, kterým se ještě dostaneme, ale můžeme třeba zmínit, jak právě jakoby existence a vznik obchodních center změnila jakoby fungování ulic jako takových v těch konkrétních třeba lokalitách. Kdy to právě vnímám jako nějakou určitou jako změnu fungování společnosti vlivem teda vzniku obchodního centra, což se potom projeví, že jo, nějakým způsobem. Jo, už tomu rozumím. No, jakoby v souvislosti tedy s těmi obchodními centry je to celkem vlastně jednoduchý, že oni, zní to sice jako klišé, ale oni prostě vysajou ten život v tom městě, obzvlášť když jsou jako blízko centra a jsou měřítkově moc velký. To znamená, že sice ty dvě věci se můžou podpořit, když to centrum je dobře zapojený do té struktury města, tak může podpořit to samotné historické centrum, ale pokud je moc velké, a nebo prostě ta proporce je v takových souvislostech, že prostě lidi radši jdou do toho obchodního centra, tak bohužel totálně je schopný to město zničit. Příklad je třeba Ostrava, kde se postavila Nová Karolína blízko centra a je to teda docela pěkná architektura z pera Rema Kolháse, i když já ho trochu podezírám, že v té Ostrově vůbec nebyl, že se prostě na to město podívali, no, protože on tak jako východ trošku jako dělá, jako by nebyl. A tak si jako nazumoval tu Ostrovu, říkal si, dobrý, pěkná lokalita, velká, jako aglomerace, tak to jako, to obchodní centrum v centru, to úplně jako skvěle sedne, jo, a zvládne toto město. Jenže to, že je ta aglomerace tak velká, neznamená, že všichni tráví ten čas právě v centru. A tam právě došlo k tomu, že opravdu to centrum historický vlastně to totálně zdevastovalo a když tam tudy jdete, tak je to jako, když jdete městem duchu úplně. Všichni jsou právě v té Nové Karolíně. Takže na jednu stranu teda se s tím veřejným prostorem může stát tohle. A potom je druhá fáze, kdy to město si řekne tak a co teda budeme dělat? Musíme bojovat s těmi obchodními centrem a musíme vymyslet nějakou strategii, jak je prostě přetrumfnout. A tak si řeknou, že třeba jakoby okopírujou tu jejich strategii a zrekultivujou teda to historické centrum, zvýšejí nějakou ochranu, bezpečnost, dají víc kamer, třeba i zahraniční, třeba ve Vídni, tam mívají i operátory, což jsou nějaké organizace, které spravují všechny ty obchody jako jeden celek, takže to funguje velmi podobně jako obchodní centrum, jenom že je to součástí města. A samozřejmě se to potom projeví v tom, že ty obchody jsou většinou nadnárodní společnosti a nejsou to už jako příliš ty lokální a tak. Takže vznikne proces, kdy to město vlastně skopíruje to obchodní centrum jakoby do sebe a říká se tomu molizace.
A tento proces vlastně začal vznikat právě v důsledku toho, že ty města najednou se zhrozily a nevěděly, co mají dělat. Takže to jsou vlastně dva způsoby, jak se mění v závislosti jako na obchodních centrech. A existují nějaké dobré příklady obchodních center? Nějaká místa, kde to funguje? No, bohužel jsou skoro všechny zahraniční, i když jedno, dvě v Čechách by se našly. Ty zahraniční, já jsem pracovala v Amsterdamu, v jedné kanceláři, a tam hned vedle blízko Amsterdamu je městečko Almere, což je celkem mladé město postavené hlavně pro imigranty. A mně přišlo hrozně zvláštní to, že já jsem si tam nepřipadala prostě blbě, když jsem byla skoro jediná jako světlé pleti. Prostě to bylo tak úžasně jako opět teda urbanismus Rema Kolháse. Ale tohle opravdu sedlo úplně úžasně v tom, že to centrum, obchodní centrum se stalo i centrem toho města teda, a s tím, že vlastně úplně obrátili na ruby tu dispozici obchodního centra a ty všechny obchody směřovaly do ulice. Nebyl tam taková ta klasická vnitřní pasáž, ale parter toho centra byl jakoby ven. Bylo to formované do takových jako náměstíček a uliček a zároveň to bylo multifunkční, bylo to spojené s bydlením, s administrativou, s knihovnou, s různýma službama, což je taky důležité, aby to obchodní centrum nebyl solitér na okraji města a vlastně koncový bod vaší cesty, že tam musíte vzít auto a dojet prostě do toho cíle. Pro ten obchod je úplně nejpřirozenější, když je to věc po cestě, že jdete z domova do práce a po cestě prostě si nakoupíte něco, takže to, že ty obchodní ulice jsou vlastně teda ulicemi, že propojí to město, že jsou součástí ty sítě ulic, je hrozně důležitý. A pak je to taky to měřítko, že v tom Almere to přesně odpovídá velikosti toho města. Pak zajímavým centrem je třeba De Citadel v Barceloně nebo Finfhofe v Mnichově. A z těch českých považuji za takový jako docela úspěšný Nový Smíchov, právě proto, že sice je obrovský, ale zase v rámci Prahy to měřítko je jakoby přijatelný. Zároveň ty vnitřní pasáže jsou zapojené do struktury ulic. A to obchodní centrum ponechalo řady těch činžáků, takže i stávající parter tam zůstal. Není to taková ta klasická bedna jako zeď, protože to jsou hrozně introvertní stavby, který nepotřebují okna, stačí jim jeden vchod, kterým natáhnou ty lidi a tam si podusejí, jak potřebují. A pak je tam ještě dobrá věc, že právě to obchodní centrum tam propojilo tuhle lokalitu s kopcem Sakriké, což je taky skvělý jakoby vklad pro město. A spolu s těma dalšíma funkcemi, jakože tam jsou prostě kolem hotely, byty a zase jako pracovní příležitosti, tak to vlastně vytváří úplně skvělý multifunkční úzel. A to je právě pro město hrozně důležité, aby ty funkce byly namixované, aby to vlastně bylo udržitelné. Přemýšlím. Jo, a ještě vlastně jsem zapomněla. Ještě to obchodní centrum, které se má postavit na Praze 7, zase jsme tam, ta zase taková reklama, skoro by nám zaplatit za to. Tam byl záměr, teď nevím, jak se, myslím, jaký jsem byl Letná? Nebo Stromovka. Který měl být jako klasickým obchodním centrem s takovou jako fádní fasádou, tak bylo už téměř na konci všech možných povolení, už se to mělo stavět a právě zde vychvalovaný starosta to zastavil a vlastně celý ten projekt nechal předělat do takové podoby, že z toho vlastně vznikne velmi jako přijatelný městský dům, který nejen jakoby tou formou jako je klasický, má okna a má parter, má tu vnitřní pasáž propojenou zase s ulicema a je tam spoustu jiných funkcí a zase jakoby to měřítko mnohem zmenšil, takže velikost teda zmenšil, takže to je jeden z mála případů, který se vlastně povedl.
A na tom chci ještě říct, že nemluvíš se už. Ne, přemýšlím. Tak na tom jako bych chci říct jednu věc, že nechci říkat, že obchodní centra jsou špatní, jo, ale tak jako se o málo věcech dá říct, že jsou jakoby špatně, kromě Babiš. Ale záleží na tom, jak se ty věci udělají. Jo, a když se to obchodní centrum prostě postaví dobře, když je v souznění s měřítkem toho města, prováže se s tou strukturou, tak mu, místo toho, aby mu škodilo, tak mu naopak může pomoct. Úžasný. Máte nějaký, jo, už vidím první dotaz, tak určitě ptejte se. Učena, dobrý den. Dobrý den. Vy jste vlastně nakousla všecko to, na co by se de facto, jak si jako developeři a architekti mohli při výstavbě center de facto soustředit. Protože když člověk právě navštíví zmíněný Mnichov nebo Vídeň, kde jsem byl, tak přesně ta zařazenost do těch městských domů a to, že vlastně ty obchodní domy jsou de facto lehce miniaturizované, tak na tom jde vidět, že vlastně to, ta snaha, jak si jakoby začlenit právě ten obchod do toho veřejného prostoru na té, jako ten mezibod na té cestě, jak to zmínil, že to nemá být prostě vystrčené někde na té periferii, tak to asi přesně to, jak by se to obchodní centrum mělo začlenit, abyste to vlastně mnoha slovy perfektně popsala. A já jsem se chtěl zeptat, jakoby z čeho si myslíte, že vlastně pramení ten rozdíl mezi právě Českou republikou a těmito zeměmi v tom, že u nás většinou ty obchodní centra jsou právě takhle stavěna na periferii. Já, protože pracuji v oboru stavebnictví, ale z hlediska zase denního osvětlení, tak vlastně vidím spoustu projektů, které se tam dostanou a většinou jsou právě ty typické krabice někde na periferii. A tak jako člověk, jak se v té stavební praxi právě potká s různými lidmi a tak v situaci, kdy jste jako někdo na konci toho procesu, tak občas spekulujete, proč jsou věci tak, jak jsou. Říkám si, jestli to je prostě způsobeno tím, protože přece jenom ta zodpovědnost jakoby toho tvaru i umístění toho obchodního centra závisí pochopitelně především jako na investorovi, ale i na tom architektovi, který tomu dává nějaké zezření, ale jestli je to jakoby tak, že prostě ta touha toho investora to někam zařadit třeba do nějakého obecního domu, který je vybydlený, nebo nějakého místa, kde prostě už se toho nic moc jakoby neděje, nebo starý hotel, který třeba se má zbourat, ale prostě jejich snaha začlenit to do toho města je relativně malá. A nakonec on, jestli jakoby třeba přetlačí tou svojí snahou a je pro něj vlastně jednodušší to proměnutím prdnout někam na periferii, postavit to prostě z izolovaných furpanelů, udělat tomu plochou střechu a udělat z toho takovou tu typickou tradici. Myslíte, že tam převládá právě ta jakoby ekonomická vytěžnost a to, že je to pro něj jako projekt jednodušší, nežli nějakým způsobem třeba víc a jakoby s větší snahou, větší tlí pracovat s tím architektem a vybrat právě někde místo v centru města. Je to jenom vyloženě jako důvodem týhletý ekonomický snahy těch investorů jako z toho města jít pryč a to je vlastně ta otázka, jestli jste mi porozuměla. Mm-hmm. Jo? Tak určitě ta ekonomie hraje velkou roli. Někteří developeři se mi vymlouvají na špatnou legislativu. Já si říkám, že to je prostě téma jako samostatný a to, že ty věci často nejdou zmultifunkčnit, jo, že jako je to potom ten provoz nebo prodej nebo prodaj by byl pak tak jako strašně složitý, že radši ty věci udělají zvlášť. Samozřejmě, že jako udělat ten obchodák za městem, má logiku toho, že to jsou třeba jako objekty zaměřené na celé regiony, takže oni využívají ty dálnice u města a především jakoby tu spádovou oblast počítají s tím, že ty lidi tam prostě dojedou. Třeba Černý most dokázal zabrat jako tak obrovské množství půdy právě protože v té době, kdy tam jakoby přišel jakožto první český obchodní centrum, tak tam nebyl ještě územní plán, takže vlastně předběhl jakoby jakýkoliv jako naplánování. A samozřejmě, že je jakoby ten kapitál vždycky tak trochu jakoby napřed, že v
těch strategiích a čímž nechci ale nějak křivdit, oni opravdu nejsou jako ty developeři zas takový svině, ale oni by ty věci podle mě i chtěli dělat dobře, ale prostě někdy jako bohužel nemůžou, protože je třeba špatná ta legislativa. Já myslím, že k tomu ještě něco říct. Já jsem se pár žil dlouhý a na některých těch, se řekl, že taky pracuji ve stavebnictví, tak jsem na nich i pracoval a jakby ta ekonomická otázka je fakt obrovská, protože ten rozdíl mezi tím postavit krabici na zelený louce, jako je celý černý monster na ten, a postavit třeba obchodní centrum třeba s podzemníma podlažíma někde uprostřed města. Ten rozdíl v té ceně je třeba čtyřnásobný nebo i víc. A v tom případě ta otázka potom vlastně taky může být, vlastně co přiměje investora k tomu, aby zaplatil čtyřikrát víc za stejný prostor, který bude mít vnitř města, než aby postavil tu krabici někde jinde. Nedostáváme se zase zpátky možná k tomu regulování města veřejnou sférou? Není to ona, kdo by měla zasáhnout? Asi jo. V tom Londýně zrovna jsou regulace, které chtějí potom investorovi, aby prokázal, že blíž do centra už jakoby obchodní centrum postavit nejde. Jo, to znamená, že tam vyloženě prostě nechtějí tady ty příměstské obchodní centra. Samozřejmě to je město měřítkem ještě úplně jinde, to globální město, takže ty menší české města prostě zvládnou těch obchodních center mnohem méně. Nechceš ty k tomu něco říct? Ne, mě jenom napadlo, když jsme se tady bavili o těch centrech jako na periferii a v centru, tak důležité je si vzpomenout, jak to třeba bylo s Paládiem. Že jo? Paládium sice dneska vypadá tak, jak vypadá, můžeme ho kritizovat z mnoha ohledů, ale ten zásadní problém s ním byl už v době, kdy vznikalo. Nevím, jestli si to některý z vás pamatoval, na tom v podstatě vlastně zkrachovala celá jedna divize Strabagu. A to byl vlastně, tady jsme se bavili o té ekonomické rovině. Tam totiž za prvý se odhalily historické památky, takže na to byla pozastavená stavba asi rok a půl. Zjistil se tam ohromný vícepráce, které tam byly co třeba udělat. A vlastně v půlce stavby se tam musel vyměnit generální dodavatel, protože prostě ta společnost krachovala. No, a to bylo právě často z velké části způsobené tím, že za prvý tam byly nějaké čekací lhůty, které stály tu firmu v podstatě z hlediska nějakého cashflow, oni byly v podstatě zničený. Jo, a evidentně nakonec ty náklady byly daleko vyšší, jo, takže to jenom... On takhle nakonec to funguje tak, že v Londýně taky spousta těch center obřích krabic, prostě jako je Westfield a další desítky, které jsou na těch periferiích. A potom zase ty obchodní centra, které jsou v centru města, tak to je pro úplně jiný klient, s úplně jiným sortimentem, protože ty krabice jsou nepoměrně dražší. Takže je stejný v podstatě centrum, který je postavený jinde, který je postavený vnitř města. Zároveň ještě k těm... Jestli vlastně to rezumé z toho, jestli jako město městu, a prostě uvnitř toho města měme domy, bytové domy, prostě starou zástavbu a vlastně už jako neuvažujeme myšlenku tam dělat ty obchodní domy a periferie zůstává prostě k exploataci právě těm obchodním domům, což prostě dle mě je vize taky omezená, ale teď jako proč ten rozdíl tady je, proč prostě právě v těch městech Vídeň, Mnichov dokážou ty investoři to začlení do toho města a tady ne. Ale vy jste to nastínil, že ten ekonomický pohled věci, ale to je i tady, že tady je to čtyřikrát dražší prostě udělat v centru. Rozhodně záleží na tom, jaká stavba to je, v jaké lokalitě se nachází, kolik je kolem třeba starých památků, jak chráním domů, podobné věci, ty projekty neskutečně komplikují. Ale myslím si, že tady je opravdu obrovský aspekt i to, že tady v Praze prostě není někde v centru ta obrovská bohatá místíla, která by přitáhla tyhle speciální věci do centra. Zatímco v Mnichově, ve Vídni, v Londýně, a tady těch městech, tak síla je, která je tam říkána. Že to nejde jakoby podle mě úplně uměle indukovat a nějak je tam dotlačit, protože se to pořád jakoby musí tomu investorovi nakonec vyplatit. S tím možná i souvisí, pardon, komu skáču do řeči, když tak potom přidám slovo,
že s tím možná i souvisí to, že to vlastně ne ve všech zemích tenhle ten vývoj se ukázal jako pozitivní, že když si vezmeme, kolik obchodních center je teď rušeno v Americe a kolik z nich tam prostě jsou, že jo, jako nefungující, tomu by se Saničko měla ještě jakoby k tomu co dodat, tak se prostě ukazuje, že na těch periferiích to vlastně dlouhodobě možná ani fungovat nebude. Hmm. No, v případě té Ameriky jako vlastně ty obchodní centra vznikla proti suburbě, jo. To byla taková vize toho vídeňského architekta, který musel emigrovat a myslel to strašně dobře. On chtěl jako udělat nějaké společenské kulturní centrum těm předměstím, bezbřehým rodinným domům, kde byly prostě sociálně izolované zelené vdovy a dalo jim strašnou práci vlastně něco nakoupit, něco sehnat, něco se zařídit, protože ty služby byly hrozně rozmělněné po těch předměstích. A taky vlastně sice ta doba už byla nastavená, už byly různý příklady takový, který se jakoby formovaly do těch obchodních center, ale on to jakoby domyslel do absolutního důsledku skoro i s designem klik a i jakoby s tím, jak to má psychologicky ovlivnit na zákazníka, aby se dostal do tranzu, aby se to jakoby teda těm investorům vyplatilo, tady ty komunitní centra vlastně jako vůbec stavět. Akorát, že postupem času se vlastně z toho osekaly všechny ty nevýdělečné věci a služby a vlastně zůstaly jenom ten čistý obchod. Takže on, Viktor Green, když vlastně ke konci života viděl, co ty obchodní centra napáchaly po celé té Americe a ještě se začaly šířit jakoby po světě, tak vlastně byl hrozně zklamaný a opustil svoji rozjetou firmu, která postavila asi 50 těch obchodních center po Americe a rozhodl se přestěhovat se zpátky do Vídně. A těsně než umřel, tak mu tam postavili první obchodní vídeňské centrum hned blízko jeho bydliště. Takže to je taková jako ironie. A on byl socialista, on prostě chtěl pomoct lidem. A vlastně přitom vymyslel úplně úžasný jako kapitalistický, jako, jo, co totálně začalo vynášet. Takže všichni z toho byli nadšení, všichni developeři. A proto ta forma se vlastně jakoby nemění. Oni to nepotřebovali měnit, jo, protože to strašně bylo skvěle to rozjetý, ono to fakt fungovalo, u těch dálnic lidi tam jezdili a ve chvíli, kdy už ty předměstí začaly být všude po světě saturovaný, tak v tu chvíli už ty obchodní centra začaly přemýšlet, kam by teda se mohly jakoby vrazit a už začaly jít do těch center. Jo. A tam už se proměnila ta forma v to, že místo, aby byly přízemní, tak vlastně šly do pater a to z mýho pohledu je jediná vlastně věc, kterou jako byli schopni změnit jinak. To jsou pořád jako introvertní stavby, které se hrozně rádi zabalujou do zdí. A protože v Americe už jsou jakoby v tomhle napřed, ty obchodní centra se tam začaly stavit v 50. letech, tak tam začaly i mnohem rychleji chátrat a zavírat se. A je zajímavé, že Američani neřeší to, že obchodní centra jsou problém. Oni vlastně to nevnímají jako problém a ty starší Američanky dokonce říkají, že to zachránilo, že opravdu prostě si na jednom místě mohli nechat pohlídat děti, nakoupit, dojít ke kadeřníkovi. A vnímají jako problém až to, že začaly hromadně krachovat. Vznikají tam místa duchů, ghost malls, a kde hned třeba vedle jsou nová větší obchodní centra. Nicméně ty majitelé těch center je tam nechají chátrat, protože se jim to nevyplatí to opravovat nebo s tím cokoliv dělat. Zároveň to nechtějí dát konkurenci, protože si hrozně počítají, kdo má kolik, jako, jak velkou síť těch center. Jsou tam takový řetězce, Walmart, Kmart, nějak to. Takže vlastně jedinou možností, co s těma velkýma krabicema, který jakoby chátrají, tak co s nima udělat, tak bylo je začít pronajímat nějakým neziskovým organizacím. Takže z těch jako stovek obchodních center, co tam jsou jako prázdní, tak pomalu začínají vznikat vlastně, to je opět ironie, vlastně ty historie začínají vznikat komunitní centra, jo? Nebo školy, školky, kostely, muzea, úplně všechno možné, na co si vzpomenete a co nevynáší vlastně, tak z těch starých opuštěných obchodních center tam vzniká. A
Nevím, jestli to čeká i Evropu, protože ty centra jsou tady přeci jenom líp jakoby do toho města vložený, jsou většinou napojený na, na veřejnou dopravu, takže jakoby víc v tom městě fungují, jsou líp adaptovatelnější taky. Takže nevím, ale je možné, že to čeká i nás. Jo. Jsou města, které jsou přehlcená, Liberec, Olomouc, obchodními centry a navzájem si strašně konkurují. A obchodní centrum, které krachuje, tak poznáte podle toho, že tam buď pronajímá obchody nějaké galerii, anebo tam jezdí vláčky a vozí děti. Tak, protože jako vlastně natáhnou ty rodiče přes ty děti. Má tady to nějaký vliv na společnost, nebo dělá společnost něco proti tomu, nebo jak se k tomu staví antropologický pohled? No, ještě asi jenom budu reagovat na tohle, abych to možná trochu víc akcentoval, to, co tam vlastně jako zaznívalo pod povrchem, ale nebylo řečeno asi úplně jako natvrdo, je to, že porovnávat ten vývoj amerických suburbí a těch nákupních center s tím, co je tady teďko, by byl dost jako zjednodušující, protože v Americe ten vznik těch shopping mallů v 50. letech byl způsobený zejména prostě pádivou suburbanizací, která ale zhruba od 70. let se začala otáčet a ty lidi se začali vracet do těch center. A to opouštění těch mallů a opouštění těch suburbí v mnoha těch městech amerických je způsobený právě tím, že ta white middle class se začala vracet do měst a začala paradoxně, to je přesně to, co Anička popisovala, je vlastně zajímavý proces toho přesouvání, toho displacementu těch lidí z místa na místo. Takže v 50. letech se přesunuli lidi, nebo dá se říct od poloviny 20. let, se začátkem hypotečního trhu v Americe začali lidi přesouvat do suburbí, protože bylo prostě ideologicky správně mít vlastní bydlení a bydlet v izolovaném domě. To trvalo přes ty 50. leta, americký zázrak, až do nějakých 70. let s financializací bydlení začalo být potřeba vlastně možná bydlet ve městě, takže se ta white middle class se začala vracet v těch amerických městech do toho centra. Zjednodušuju, ale v zásadě tyhle ty toky se tam, myslím, že na to existuje zejména sociálně geografické literatury velké množství. Začala se vracet do centra a tím návratem do centra začala vytlačovat ty lidi, kteří se nastěhovali do těch opuštěných center v Americe, což byly často právě etnické menšiny, řekněme sociálně slabší. V 70. letech je popsáno mnoho příkladů, existují z toho krásné etnografické texty, které ukazují, jakým způsobem třeba v New Yorku, v East Harlemu a podobných takovýchto čtvrtích byla ta americká, zejména portorikánská nebo černošská komunita vytlačována zpátky pryč do těch suburbí, které opouštěli ty lidi, kteří předtím bydleli v těch suburbích, v těch vilách. To, co se děje, že se teď z těch molů stávají ty komunitní centra a podobně, je prostě dalším projevem toho, na co potom bude pravděpodobně z hlediska toho, že města se plní a počet obyvatel v městech bude stoupat, to znamená, že budou určitým způsobem nabývat, co poukazuje na to, že časem stejně i tyhle ty budovy, pokud teda nebudou stržený, tak minimálně ty prostory se stanou zase atraktivní, protože ty komunitní centra mají nějaký, dá se říct, atraktivňující potenciál, tak jako to sledujeme třeba ve vnitřních městech v současné době třeba v LA, ale i v Berlíně na bázi takzvaného artwashingu. To je to, že tam přijdou ty kreativní v uvozovkách lidi do těch starých opuštěných baráků. Mají půjčený třeba, já nevím, na 2 roky za symbolickou cenu. Určitým způsobem zhodnotí ten dům, zhodnotí do jistý míry vlastně skutečně i tu pověst té lokality, ale po 2 letech jim je smlouva ukončena a ten majitel samozřejmě z hlediska svého vlastnického práva si potom s tou budovou nakládá, jak se mu zachce, ale zároveň vlastně už těží z toho navýšení kapitálu, toho nějakého kulturního kapitálu té čtvrti samotný. Jo, takže je to takovej vlastně cyklus, který se tak různě přesouvá a různě vysává to, co se jako dá. A teď tím vysává, nechci říct, že nemyslím to vyloženě negativně, ale ten proces toho sání je vlastně dost zjevný. A je založený na nějakých kontaminacích tou jako tržní logikou. Jo. Teď, když se snažím dostat do nějakých opravdu jako teoretičtějších rovin, když přemýšlíme o tom, co znamená zisk pro to město, tak ten zisk z mého pohledu znamená to, že se musí neustále měnit. Jakmile se zastaví, tak je to špatně. A teď je otázka, jestli se jako neptat potom, jestli ten pohyb je ta nutnost jako, jo, v tomhletom smyslu, nebo v tomhletom směru. Pohyb ve směru zisku.
možná, že pohyb může být definovaný i jiným vektorovým přemýšlením. Máte k tomu někdo nějaký poznámku? Já bych chtěl říct, že právě to, co tady Anička tady poprvé použila slovo zákazník, jo, to je vlastně ten důležitý faktor, ten určuje, co se kde bude stavět a jeho chování, jeho behaviorální zvyky a touhy a předpoklady, ty určují to, kdo za jaké peníze bude ochotný kam investovat, protože třeba když se podíváme na současné přestavby některých obchodních center, zůstaneme v Praze, tak ty investice, které jdou do těch interiérů, ty jsou natolik enormní a natolik protikladou určité poliuretanové slupce, že za stejné peníze je možné samozřejmě řadu těch objektů, těch interiérů dostat do center. Problém je v tom, že co ten zákazník očekává. Podle mého trošku laického názoru, já jsem architekt, já nemám tu antropo sociální zkušenost. To je nějak sprostý slovo. A podle mého názoru je to otázka koncentrace toho množství služeb, obchodů, zábavy, jídla, všeho možného na jednom místě. V českých podmínkách ještě umocněného tím, že je to kryté pod střechou. Doporučuji v tomhle tom směru srovnat třeba, jak se chová Štěrboholský outlet v létě a v zimě. Tam je velmi výrazným způsobem vidět ten rozdíl, když to není zastřešené. Plus to, co tady taky zaznělo, a to je právě ten moment té jednotné správy managementu, protože když jsem společnost, která se chce otevřít pobočku v nějakém městě, tak chci, aby to mělo srovnatelné podmínky, nějaký design manuál a aby to byl produkt, který je použitelný pro mě jako pro tu vestavbu interiéru. Tohle je právě možná zajímavá poznámka, kterou bychom mohli ještě rozvíjet. To je jakoby ten samotný fakt, že vlastně tady přesně s těma jako manuálama a pravidlama přichází vlastně ty subjekty, ty vlastníci, ty developeři bez jakéhokoliv vlastně kontaktu s tou danou lokalitou, že jo? Že oni, to jsou vlastně potom nějaké jako nadnárodní myšlenky, které jsou potom implementovány do všech těch obchodních center. A to má potom své souvislosti, jestli bys k tomu ještě chtěla říct víc, jakoby tady tomu principu jako toho vlastně jako globálního řešení. To právě potom dochází k tomu konfliktu vlastně, jak říkáš, toho globálního razítka jako s tou lokalitou. A u tady toho vlastně je to třeba nejvíc citelný na obchodním centru Letňany, kde je i vidět, jak ty obchodní centra se chovají vlastně k tomu městu. Jo. Tam to centrum je umístěno mezi dálnicí a obytnou lokalitou a mezi tím sídlištěm a obchodním centrem je park, který vypadá hrozně hezky, je udržovaný a tak jako hezky symetrický. A na první pohled byste řekli, že to musí být super prostě přecházet z toho sídliště do toho obchodního centra tím parkem, prostě přímo jako cestičkou. No a teď prostě zazumujete si blíž a zjistíte, že ta cesta vůbec nenavazuje na jakýkoliv přechod široko daleko na té silnici. No, tak to je divný, že jo? Tak jdete na druhou stranu té cesty a tam skončíte ve zdi. A není tam vchod prostě z celé té jedné stěny vůbec, až na jihu je jeden pro pěší, pak 4 z parkoviště. A jeden vchod, který připomíná anální otvor, tak je pro ty, co přijedou autobusem. A zhruba takhle prostě se ty centra chovají, jakoby k tomu městu obracejí se zády. Jo, oni dávají najevo, že ho nepotřebují, že si vystačí s těma, co přijedou prostě autem. A myslím, že právě je potřeba, aby ta lokální správa strašně moc tlačila na to, aby se ty centra prostě zařadily do té struktury, aby prostě přijali jako to město, ve kterém jsou. Mohl bych možná to jenom Aničku doplnit, že vlastně ty mluvíš jakoby hodně do těch periferních centrech, ale vlastně úplně stejný problém tam horší má teď jako Quadrio, který vlastně, já jsem byla úplně jako překvapená, že architekt Cíbile nebyl schopný tam toho developera jako dotlačit tomu jako manuálu, jako užívání těch poplů v tom patře. Že tam jsou jakoby prosklená fasáda, která měla jakoby za koncept komunikaci s tou ulicí, že jo. A vlastně jsou tam jakoby vůrkový zády těch regálů s těma logama a to je jako fakt tristní, jo. Jako vlastně i v tomhletom centru, nehledě na to, že se nepodařil jakoby ten úplně jakoby horizontální, ta vertikální úzel, jako v podstatě to končí druhým patře, že jo.
což je tak jako špatně, ale zároveň vlastně tohle to, že ten architekt jako nemá vůbec jako sílu vůbec jakoby pracovat i s něčím, co je jakoby třeba jako prosklená fasáda, kterou on jakoby zamířil přímo jakoby v komunikaci s tím veřejným prostorem venku. Protože jinak by tam v podstatě jako nemusel dělat, jako to, jak to v centru funguje dneska, tak to mohlo být klidně jako plný, že to tam jako vůbec to sklovejt nemuselo, protože to je fakt jako zabarikádovaný. Takže jako si myslím, že jako jeden z nejhorších případů tady máme jako naprosto v centru. Já teda k tomu kvadru nejsem až tak kritická, protože si myslím, že pořád jako je lepší, aby to bylo vizuálně prostupný, i přesto, že člověk prostě čumí na ty regály, než aby to bylo úplně prostě hluchý, jako zabalený jenom do nějakého plechu, nebo zároveň vím, že se Cíger prostě snažil tam vůbec nacpat třeba jenom bydlení, že to taky ten investor vůbec nechtěl. Zároveň tím, že ta budova jakoby ještě ustupuje jakoby za ten máj, vytváří tam nějaký prostě předprostor, který je krytý, kde člověk může jako se zdržet. Třeba ta pasáž je jakoby prostupný relativně. Mně to jako nepřijde, že to až z takový jako průšvih. Já s tom mám přesto, že to mohlo dopadnout mnohem hůř ještě. No já zase mnohem líp, ale... Ne, líp, každopádně. Protože do té spány, které mu tam půjde, mají záda, mě je tam tři otevřený, že jo? Já myslím, ty vodní jako v patře první. Tam je prostor na fasádu. Ale jako ten, jako proč jsem tam dělal jako v prostorovou fasádu, to bylo také za účelem komunikací, jako bys ulicí, že jo? Já jsem myslel, že přijde jako nějaký partnerů. No tak ten parter na má právě asi dva obchody, ale mě spíš, že jakože já jsem se vyštěla... Já jsem tady teda úplně šťastná, jo, to prostě to by mohlo být jako, protože klasicí to přemýšlení je v tom, že žádný jako vchod nejde, jenom ten jeden jde do toho jako obchodního centra, když to tady aspoň jako nějaký vchody vlastně v tom parteru, který je relativně krátký, jako jsou, že vstup do metra, květinářství, tak ten hlavní a ze zadu samozřejmě jo, je tam prostě do toho náměstíčka, restaurace, jako mně to přijde ještě docela dobrý. No, tak já jsem hodně kritická, ale tak když to naťukla, tak když jsem se teda vás, jakoby teda všech, co tam sedí, to protože já teda nějaký svůj názor na to mám, ale jakoby vlastně jakoby právě to náměstíčko, to ví jako špatný slovo, s tou sochou od toho Davida Černýho, protože to je pro mě jako ještě skoro větší jako střep oku, než jako skoro celý ten barák, jo. A to je právě jakoby ten vede, on teda asi podle mě, jestli nemýlím, tak spadá jakoby pod správu jakoby toho obchodního centra, takže on jako není už jakoby vlastně z tím města, ale vlastně není nějak ohraničený, že jo, takže jako se chová vlastně jako veřejný. Ale ta jako jeho forma je prostě opravdu jako komplikované. Tak co si třeba myslíte jakoby o tom, protože jsme se nebavili jenom o nějakém jako komercializovaném prostoru, ale o něčem, co je fakt jakoby venku. Mm-hmm. No já vím, že to má spoustu kritiků, ale já se přiznám, že s tím normálně nemám žádný problém. Jako, nemusela tam být ta socha, mě docela baví, jako hejbe se to, děti u toho vydržejí si koukat na to, že jo. Možná jako tam chybí lavičky, aby tam nebyly bezdomovci, že jo? To znamená, že prostě je to taky nějaký víc kontrolovaný prostor. Ta molizace trošku jako z toho vyhřezla, ale ono to místo samozřejmě je komplikovaný, protože každý dům prostě potřebuje jak jako předek, tak zadek, jo? A je hrozně složitý udělat jako předek a předek jako na obě strany, jo? Takže já to vnímám, že je to trošku zadek toho domu, i přesto, že to vlastně jako ústí do toho náměstíčka, takže, ale stejně, jako, mě to přijde úplně v pohodě vlastně. Do toho můžu trošku stoupit, mě ta absence lavičky taky byla krev a já jsem dokonce vznesla dotaz na Cíglera, vím, nějaký infomail nebo něco měli. A vlastně odpověď zněla, že se prostě snažili taky a že to bylo jako přísně zatrhnutý investorem právě z těch bezdomoveckých důvodů. Což
To je taková univerzální Ciglerova jako odpověď. Může být, ale tak ve Florentínu, že jo, jako ve Florentínu je hromada veřejných prostor, které jsou jako skutečně veřejný a tam jako lavičky, že jo, místa k sezení prostě jsou, takže jako... Jo, ty lavičky určitě chybí jako vepředu i vzadu, to jako každopádně. To jsem podle mě takový, jako, že fakt nechci, abyste tady byli. Prostě jako pojďte dovnitř a kupte si moje věci, ale plákat se mi to nebude. Je to přesně podle mě jako vystížený toho komercionalizace toho veřejného prostoru. Tomu by možná měl ještě co říct Michal, už to s tím bavíme. Tohle není, no, jasně, tohle není ani o komercializaci, ale jako o sekuritizaci toho prostoru. A v tom pojetí, tak jak to vidí ten investor nebo ten provozovatel, potažmo jak to často vidí místní samosprávy, potažmo státní správa, nebo orgány státní správy. To znamená, že tohle to jde všechno na ruku, ty příklady těch vlastně dá se říct, antibezdomoveckých opatření po celém světě, myslím, že jsou všem moc dobře známí a poukazují jenom na to, že je právě často lepší někam, nebo pro investora někam jednodušší dát velmi zvláštní dílo Davida Černého, než tam dát prostě 10 laviček, protože to bude méně problematický, když to z hlediska nákladů bude pravděpodobně daleko náročnější, nákladnější, ale takhle to funguje. A to v tomhletom nechtěl bych to asi úplně hodnotit, to je prostě já myslím, že to je vždycky odrazem trochu toho, jak se ta společnost stará o svoje nejslabší. Myslím, že veřejný prostory v Čechách ukazují, že tahle společnost se o ty nejslabší vůbec nestará. Asi tak. Já mám dotaz. Já mě fůj, že jste zmiňovali tu zprávu 7. Já vybírám podpisy pro to, aby mohli kandidovat na magistrát. Zase už. Já jsem podepsal 8krát asi už. To. Že tam je prostě šílený prostor pod tím převýšením, který oni mají jako ve svým městci, ten samotný obchodňák. Je nějaká páka na to, aby se tam s tím jako teď něco mohlo dít, když už tam prostě jako ten developer má tohle nějaký svoje místo, nějak podsazený to přízemí, nebo to záležitost, je nějaká možnost, jako aby tam s tím něco oni udělali a prosadit tam něco, protože mně přišlo, že ty lidi, co tam procházejí, nebo jdou z toho obchodního centra nebo do něj, jsou už permanentně jako předem naštvaný. Nějakým prostě záhadným způsobem z toho jako... Je tam prostě nějaký jako divný prostor, který prostě jako na něj působí špatně. Je nějak možný s tím něco dělat? A teď jsme u kterého? U toho kvadrata? Flory. A oni jsou naštvaný, když jdou kolem nebo dovnitř? Když jdou kolem. To bych byla taky naštvaná, no. Protože to je zase to, že vlastně člověk jde celou dlouhou ulicí jakoby kolem zdi. Tam vlastně nic jiného není, je tam pár reklam. Ne, jestli se nepletu. To jo, ale myslel jsem i u toho vchodu. Jako i toho vchodu. Ten hlavní vchod, který je trošičku jako podsazený od svou. Jo, jo. Ten šílený převýšení. No, tak ta architektura je celkem odporná, tak jestli se... Možná mám, nevím, jestli mluvím o tom stejným, já myslím, že pán mluví o kvádriu, ne? Pořád. Ne, o Flóře. No, už to. Skáčem na kupákem. Tam je kvádriu, že je taky. Vlastně dost podobný, no. Ten, že tam má to květináctví, což mi přijde, jako, že prostě dělá jako pěkný prostor. Ale prostě jestli je teď nějak možný s tím jako nějaké jako to obchodní centrum k tomu jako dotlačit, aby něco prostě dělat nějak jako líp prostě, nebo tam udělat nějakou aktivitu, nevím. Možná udělat nějaký. No, podle mě jako jedna z takových asi největších jako změn, který by to uvažování těch center potřebovalo, je, aby ty food courty, které mají jakoby nahoře, dali prostě dolů, do přízemí. Aby, jo, samozřejmě to je jejich strategie, aby prostě protáhli toho člověka celým tím centrem, ještě dají ty eskalátory schválně tak, aby na sebe nenalazovali, aby člověk opravdu musel projít jakoby kolem všech těch obchodů. Nicméně nejhorší pro město je, když má tupej parter, když jakoby ta přízemní část budovy je prostě hluchá, tupá, nebaví vás potom už ani chodit pěšky, protože nemáte na co se koukat, o to víc vnímáte, že kolem vás jezdí auta a obzvlášť teda ta Flóra je opravdu hrozně teda nepříjemná.
To si myslím, že je jedna z takových největších jako věcí, která by hrozně pomohla to obrátit to vlastně na ruby, to centrum. A můžeme tak, je to takhle někde? Je to právě v těch zmiňovaných, co jsem říkala, těch zahraničních, tak ty všechny vlastně mají ten parter otevřený, mají ty obchody do ulice. Myslím, že ten food court je dole. Jo. V tom Almerie to tak funguje, že ty restaurace jsou dole. No. Že tam vlastně žádná, ano. Tady ještě vrátit jako k té otázce toho veřejného prostoru. Jako vůbec někdy pro mě je to jako spojené vlastně hodně jako s volným časem, nebo s tím, jak se ten jako volný čas tráví. A často jsou vlastně už ty místa nějakým způsobem jako definují, jakým způsobem se tam ten volný čas měl trávit. To znamená parky, nebo většinou zaspojené asi jako s parkem, nebo zprávě jako s tím třeba jako nějakým jako náměstím. A vlastně mi třeba jako v Praze mi chybí nějaké místo, které by mělo nějakou neutrální jako polohu. A jestli si myslíte teda, že to třeba jako je to možné něco takového jako vůbec jako nastavit? Nebo jakým způsobem tady jako ta neutrality v uvozovkách jako docílit? Já si nedovedu představit, co je to ta neutralita teda v tuhle chvíli. Jako bez, já to třeba vím, že tak místo neutrality můžeme pojmenovat, že to nebude mít ten komerční charakter, že vlastně ta činnost, která se tam bude dít, tak vlastně nebude mít možnost, že by mohla být komodifikována. Tak se zeptal stejně, co nebude komodifikované, ale dobře. Možná bychom mohli využít toho dotazu a vlastně se k němu jako okruhem vrátit a poprosit Michala, aby nám vlastně ten termín komodifikace a vlastně gentrifikace prostě vysvětlil a já jsem do toho tématu vlastně uvedl všechny. Já furt jako přemýšlím nad tou jako otázkou, jo, protože já myslím, že z hlediska trhu by se takhle ani ptát nedalo. Jo. Že jako bude existovat něco jako hodnotově neutrální, to asi není. Tady jsem mluvil už o spotřebitelích a podobných věcích a oni to mají prostě podle mě jako jasně daný, co jak je. A u té komerce, když se bavíme o komerci, tak to je ještě podle mě takový jako ten, řekněme, víc dynamický rozměr té komodifikace, o kterou jsem byl požádán, abych ji tady vysvětlil. Komodifikace, ten pojem je spojený samozřejmě s ekonomickýma teoriemi, ale z hlediska města samotného se vyskytuje v sociálních teoriích zhruba od poloviny 80. let ve vztahu k bydlení. Komodifikace bydlení je pojem, který, když bychom šli do historie, tak je spojený už s tím, o čem jsem tady mluvil předtím. Dá se datovat někdy do konce 60. začátku 70. let na západě, kdy se začal proměňovat trh práce poměrně razantně. Města se začaly měnit z těch industriálních na postindustriální. V Praze my to známe teda až zhruba, dá se říct, jako nejvíc po roce 89, ale na západě se tohleto dělo už v tomhletom období. Během tohle období začal oslavovat sociální stát, který byl v tom poválečném období velmi silně vlastně pro občanský, a zároveň docházelo k financializaci trhu. To znamená, že se skutečně vlastně tu hlavní roli ve vývoji, řekněme, národních ekonomik, ale i globální ekonomiky začaly hrát bankovní sektor. S bankovním sektorem a s důrazem na hypotéky jsme se dostali do fáze, kdy se začalo komodifikovat to bydlení. To znamená, že bydlení začalo stávat prostředkem nějaký spotřeby, směny často i, nebo nějakého finančního zisku. To je vlastně podstata té komodifikace bydlení, která potom se dá vztáhnout úplně jednoduše i na veřejný prostor, akorát, že ty projevy komodifikace veřejného prostoru v současné době jsou často právě daleko skrytější, často se tváří jako hodnotově neutrální, ale do značné míry si vlastně jako nárokujou ten prostor. A u toho veřejného prostoru by ta nárokovost měla být minimálně právě regulovaná, kontrolovaná, sdílená, nějakým způsobem vlastně jako šérovaná mezi těma lidma. Proto často, když se mluví o veřejném prostoru, tak se taky vzpomíná na takzvaný commons. Češtině občina, německy Allmende, což původně si můžeme představit jako společnou obecní pastvinu nebo společnou obecní pastoušku, to znamená jako budovu, kam se ubytovávali ty nejslabší v obci.
fungovalo i ve městech zhruba do 19. století. S nárůstem měst se to vlastně zmizelo, právě protože je hrozně těžký určovat ve městě, co je to commons, v tom smyslu, co je ten společný zájem, co je to sdílený. Protože těch zájmů je tolik a to město je tak diverzní, že už se prostě není jednoduchý shodnout jako v té 50 člený komunitě o tom, kam vyženeme ovce na pastvu. Tahle ta komodifikace v současné době dá se říct, že my jsme si ji tady dlouho nevšímali, zejména v České republice pod vlivem toho vlastně opojení z privatizace v 90. letech, toho, co se tady začalo dít po tom, co jsme jako, nechci říkat jako národ, ale jako společnost, to právo vlastnit v podstatě neměla, protože to tak bylo ústavou Československé socialistické republiky definovaný. Vlastnit se dal v podstatě akorát rodinný domek. Těch bylo v tu dobu tenkrát asi 17% vlastnictví. Zbytek bylo vlastnictví lidu, který v podstatě ale určovalo to, že to vlastnictví nebylo vlastnictvím, ale bylo právem na užívání. A to vlastnictví lidu znamenalo v podstatě vlastnictví státu. I když se mu říkal, v podstatě by měl naplňovat ideálně typicky tu rovinu těch commons, ale vlastně nikdy nenaplňovalo a vedlo to k nějakým podobám kvazi vlastnictví. Vytváření různých, dá se říct, klientelistických struktur, které vlastně něco vlastnili, i když reálně na to neměli to právo, ale v podstatě veškeré ty aktivity, které prováděli ve vztahu k tomu bydlení, vlastně vykazovaly charakteristiky toho, jako kdyby to bylo vlastnictví. Z tohohle, z toho, dá se říct, stavu věcí nebo z toho procesu, my jsme se dostali do toho procesu privatizace a tam někde začala ta komodifikace být v podstatě, dá se říct, aktuální v tom českém prostředí, akorát my jsme ty pojmy tady nepoužívali, zajímavý, že používáme prostě poslední dva roky, když ten koncept je 30 let starý v současné době a ukazuje se, že ta komodifikace sama o sobě může vést dost zásadně negativním jevům a to je to, o čem se tady můžeme bavit vlastně jako na rovině i těch nákupních center, ale vlastně města jako celku, to je to, že ta finanční složka toho bydlení znamená, že to bydlení je v první řadě brané jako nějaká investice, jako nemovitost, ale ne jako právo, ne jako něco, co je bytostnou podmínkou existence jakýkoliv lidský kultuře, v podstatě dá se říct, přístřešek, už od jeskyních lidí je prostě to nejdůležitější, co ty lidi měli. A teď jako to vypadá, že tady filozofu, ale podle mého názoru tohle je jako velmi důležitý si neustále připomínat, protože současná agenda státu, sociální politika státu v oblasti bydlení tomuhle tomu vlastně vůbec nenahrává, nebo je naopak spíš drcená tou logikou zisku, logikou prosperity, logikou firmy třeba například, tak jak často slýcháme. Jo, a gentrifikaci vysvětlím potom, už mluvím dlouho. Gentrifikace je byprodukt, který ten pojem je vlastně strašně problematický a já bych ho vůbec nepoužíval. Nejradši, protože ten pojem v podstatě akorát popisuje to, co je charakteristiky územního rozvoje. Dá se pod tohleto podle mě úplně jednoduše schovat a navíc se ani z hlediska těch teoretických se věci neshodují na tom, jak to vlastně vzniká. Existují různé teorie, je to trochu jak v ekonomii mi to přijde, jako teorie strany poptávky, teorie strany nabídky, ale ve výsledku v podstatě jde skutečně o to, jako, o to těžení prostoru, o to si představit, a někdo to říkal kdysi už v tom dokumentu plán, si představit město jako důl, který prostě akorát ten důl se zvětšuje a nabývá tvar podle toho, jak ten prostor těžíme. A my ho opravdu těžíme. Za prvý, protože jako z města vidíme jenom opravdu jako část toho, co je tady podbagrováno a podobně. A když bychom si odmysleli tu hmotu, tak bude vypadat vlastně asi stejně jako ta severočeská uhelná pánev v podstatě. Ale zásadní v tomhletom ohledu potom z hlediska té gentrifikace, toho vysávání, kontaminace toho města něčím jako neosobním. Já vím, že to jako všichni, já myslím, že nejzajímavější na tom, že my to všichni děláme, všichni konzumujeme, všichni spotřebováváme a zároveň v poslední době to všichni tak trochu kritizujeme, ale víme, že z toho není cesta ven. Já to tolik nekritizuju. Jo? To je dobře. Možná šlo by to ještě nějak víc jako konkrétně říct, třeba kde se takový proces stál a třeba na Letný, no. Co to mělo za výsledek?
Ale nebudeme mluvit o Letný, protože to asi už jsme byli. Krymská je ale podle mě jako dost specifický úkaz v tomhle tom ohledu. Ano, gentrifikovaná je, ale ono se v podstatě ukázalo, že většina těch lidí, co tam bydlejí v těch nízkých baráčcích, tam jako docela zůstává. Ale jsou dost nešťastní. Tam spíš jde o ten, tam je ten symbolický displacement u těch lidí. A existují na to i práce našich studentů z katedry, kteří to tam zkoumali skutečně, co to jako dělá s těma lidma. A Karlín by to byl, ale Karlín, tady právě vidět, že kdybychom se bavili o procesu a chtěli bychom to nazvat gentrifikace, tak je to v každý té čtvrti, to proběhne vždycky jinak a má to jiné podmínky, protože ty podmínky jsou jedineční. V Karlíně je to daný prostě z velké části dlouholetým charakterem té čtvrti, jako industriální čtvrti. Dlouhodobě chátrající právě pod vlivem toho, že z Prahy se stalo postindustriální město. A potom v případě Karlína velmi zásadně tím přírodním faktorem, a to byly povodně. No, a spojený s vystěhováním tehdejší romské komunity na Černý most, tam odsud, velmi v tichosti, nenápadně. A byla to v podstatě, tam se dá mluvit opravdu skutečně, že to byla voda na mlýn, no, pro město, protože to se dlouhodobě snažilo o to zbavit se té komunity tam v tom místě a přesunout ji jinam z centra ven. A tady je vidět, že vždycky ta gentrifikace se váže s tím displacementem a jedno, jestli je to před nebo po, ale prostě vytváří různý takový jako ohniska toho vymísťování, a který jsou často jednoduše schovatelný za ten nárůst toho jako blaha té čtvrti. A možná to zní strašně kriticky, ale vždycky by se prostě, já jsem zastáncem toho, že by se měly vidět ty mince v obě. Já jsem hrozně rád, že ten Karlín vypadá tak, jak vypadá. A zároveň vždycky přemýšlím nad tím, jako kde je ten svět, který tam byl, který tam kdysi žil, a ty lidi jako neumřeli. A já vím, kde jsou teda. Jsou na Černém mostě a mají se tam vlastně dobře, jo. Ale přijde mi, že to, že nejsou vidět v tom centru, tak jako bývali, tak vlastně tomu městu samo o sobě ubližuje ve výsledku, protože je prostě segregovaný. A to Praha je v těchto těch ohledech. Mohla bys ještě vlastně jako jednou na konkrétním případě jako ten proces vysvětlit? Vlastně bychom to vztáhli jako vlastně k tomu veřejnému prostoru, což je jako by to hlavní téma, a vlastně konkrétně jako nějak popsat vlastně, jak to vlastně může proběhnout. Zase jako dobře, řeknu jeden příklad asi za všechny. Ten Karlín byl jeden případ, který je argumentovaný tím, že tam vlastně byl nějaký strukturální, dá se říct, faktor, který ta čtvrť na to dlouhodobě čekala, ale Los Angeles, Boyle Heights, čtvrť současně, původně mexický, v podstatě skoro slum, který v průběhu času, vzhledem k tomu, jak se v tom městě samozřejmě se, jak se vlastně přehřívá, taky z hlediska toho, kde bydlet, rostou nájmy, tak se vytlačují ty obyvatele z toho centra trochu ven. Tak se tam postupem času začala stěhovat vlastně střední třída a začala tam samozřejmě podnikat určitým způsobem, to znamená spíš se realizovat, abych to nazval přesněji. Začaly tam ve velkým vznikat galerie, třeba taky výstavní galerie. A ty galerie často vznikaly třeba i na místech, kde právě předtím bydleli lidi. A ty lidi, se zajímavý je, že ten proces té gentrifikace ve spojení s tím displacementem, nebo toho rozvoje města, abych furt nemluvil o té gentrifikaci, vedl k tomu, že ty lidi, kteří tam bydleli původně, se přesunuli do stanového slamu za to město. A ta čtvrtě jako v současné době vlastně pod velkým tlakem toho, že se zbouřili ty původní obyvatele. To je pro mě vlastně strašně zajímavý. Zároveň se dá říct, že ta reakce je strašně vlastně zostřená a poukazuje na to, že to město jako je konfliktní v současné době zejména proto, že některým lidem skutečně už jde jako vlastně o živobytí. V těch Boyle Heights se děje to, že některé místní bojůvky vlastně útočí na ty galerie v současné době. Samozřejmě symbolicky útočí na ty předprostory nebo na ty vitríny, které tam jsou, útočí, že prostě házejí na to barvy nebo rozbijou sklo, píšou tam nápisy prostě, že Boyle Heights je jejich. A já se jako vlastně stále ptám v tomhletom ohledu, pokud bych tohleto měl popsat jako ten proces toho vytlačení, toho zhodnocení,
co budou říkat ty lidi, kteří tam teďko přišli, až na ně přijdou ještě silnější ekonomicky. No, to je vždycky taková otázka, protože to je vidět v Berlíně. Je to výborně vidět v současné chvíli. Přišli jedni, vytlačili ty starý, přišli mladí, pár let si tam žili, ale teď se to jako, pak si toho všimnul někdo, kdo ví, jak z těch peněz udělat 10x víc a už jako vlastně tlačí. A teď je otázka, jak se tyhle ty lidi můžou bránit, protože když odcházeli ty, teď to bude znít blbě, ale když odcházeli ty první, tak se nikdo neozval. Protože to možná jako neuměli, ale když odcházeli ty druhý, tak už se trochu ozvat umějí teď v tom Berlíně. Dá se říct, že v podstatě se tam jako rozjíždí nějaký hnutí, vlastně rezistence, který podporuje konečně už i ty první, který zmizeli. Ale ty už jsou dávno na periferiích v tuhle chvíli. A pak přijde už jenom to nejsilnější, jestli si to nejsilnější nějakým způsobem kolonizuje, tak já se pořád ptám, jak se vlastně to město, jak si to město jako dobít zpátky, protože to město je všech. A jestli ho tady někdo si ho chce jako uzmout pro sebe, tak potom bychom měli samozřejmě jako něco dělat a říct si, safra, jako to město není kapitálu, to město nepatří autům. Podle mýho názoru teda město v první řadě vzniklo jako prostě prostředek toho, jak lidi můžou řídit pohromadě, aby to bydlení bylo jednodušší. A to už teda jako ve starověku. A my se dneska bavíme úplně paradoxně v diskuzích na celopražské úrovni o tom, že teď půjdu jako do politika, že Pražané jsou spovykaní, protože jako se nemůžou dostat z místa na místo, protože se nedostanou z bytu do práce, protože někteří musí jezdit autem ve městě, který dneska jsme to počítali v práci, že kdyby ta kolona, která byla teď v Husický ulici, kdyby si sedla do tramvaje, tak by to byly 4 tramvaje. A je to kolona od nákladového nádraží na Balkán. A já se pořád ptám, kdy nám jako dojde to, že my to město prostě už nejsme schopní vidět. Jako, my nejsme schopní vidět ten každodenní dopad té činnosti naší, tu spovykanost. Nejsme schopní vidět v té realitě a ne, že budeme se bavit o nějaké spovykanosti v tom, že jedna oprava jako něco tady způsobuje. To město prostě kolabuje jako dlouhodobě. Pomalu, ale kolabuje. Je to vidět na příkladech z celého světa. Je to vidět prostě Cape Town. Podívejte se, tam dochází voda. Co se stane ve městě, když tam dojde voda? To právě, my se můžeme jenom zasmát. To už prostě člověk jako vlastně nebere, nechápe. Proč vznikají po celém světě města na horách odpadků v současné době? Proč jsou na Blízkém východě vznikají neformální města, kde se lidi během 2 let vybudovali vlastní infrastrukturu? Ty města mají vlastní bankovní systém, prostě monetární alternativní systémy, ale nejsou oficiálně nikde zanesený. Ty města neexistují. Co se stane, když ty lidi tam odsud nebudou moc nikdy odejít? Někdo to oficializuje? Kdo to zaměří? Jo, a takovýmhle způsobem dneska žijou 100 000 lidí. A to je taky město. Trochu apokalyptická vize, ale... Tak... A co teda jako z té pozice jako toho občana nebo toho měšťana jako, jako Prahy teda co můžeme jako dělat? Když už tady bylo jako spoustu... já nevidím jinou cestu, než prostě v angažování se. V otázkách města, to znamená chodit na zastupitelstvo, každý z nás tam může vystoupit v jakýkoliv bodu, který oni tam projednávají, má na to 3 minuty, přijít tam ve velkém množství. Politika funguje obecně městská, pokud nejsme s něčím ve městě spokojení, a všichni to víte, že funguje na tom, když se někde na ulici objeví prostě 100 lidí, tak se politik vždycky trochu lekne a řekne si, aha, tak asi trochu zbrzdíme. A zároveň potom teda buď do té politiky vstupovat, nebo do ní vstupovat trochu alternativním způsobem na základě toho aktivismu. Jako. No, ale já jinou cestu nevidím. Proto taky dělám to, co dělám. Teda. Jako, to není jenom o tom, že bych tady povídal, ale přijde mi důležitý jako, mluvit o věcech, které to město, tomu městu brání v té udržitelnosti. Protože ten život je opravdu, teď jsme se o tom nedávno bavili, ten život sám o sobě je ten jako těžko udržitelný zdroj v současné době toho města. Možná ještě poslední nějaká reakce publika. Pardon. Já jenom vlastně krátkou reakci. Ještě budete mít 200 sekund. Zase to musím neuvěřitelně kvitovat, a když člověk jako reviduje vůbec ty úvahy od začátku té debaty až do té, tak prostě nabývám hlubokého dojmu, že právě jako velkým partnerem a silným partnerem architekta v
povolště s tím investorem by právě mohl být někdo jako jste vy, Michale, protože dle mě takovýhle sociálně antropologický prostě pojem na prostor lidí vůbec i bych řekl celkové to vnímání dle mě něco, co obrovsky v tom procesu chybí a je to asi cesta, vy jste říkal, že vy jste angažován, ale asi možná i rozhled obecně plošně obyvatelstva v těchto oborech a jako směrech uvažování bylo nesmírně prospěšný pro to, aby došlo vlastně k nějaký socializaci toho prostoru obecně nejenom ze zkušeného pohledu jakoby architekta právě, jak má daná budova vypadat, jak má být tam zaměřený prostor a kdo tam bude chodit, ale řekl bych, že i tyhle ty reflektivní vlastně pohledy dnes v tom momentě jakoby přehršle informací dávají jakoby nový pohled a impuls do těch procesů a je to něco, co by mohlo vlastně tomu pomoci, protože jak jste třeba předtím hovořil o tom přelívání těch toků těch lidí třeba do těch periferií, kde dneska jsou ty obchodní centrále, jednou vlastně se možná i jakoby zabydlí, že se tam zase ty lidé dostanou a pak to začne tvořit de facto nová centra těch periferních sekcí, tak to jsou všechno si myslím skvělý úvahy, které by se dokázaly vlastně do vůbec jako budoucí výstavby a jakoby vztahu budov prostoru a k lidem dokázali by se do toho tyhle ty úvahy široký nějakým způsobem zapojit, že jak zase ty straníčko říkala, že jaká je, nebo ty jste Jojtko vlastně naznačila ten komerční pohled těch investorů právě s těmi obchodními centry, bohužel se nám tam vždycky stočilo, že jo, ta debata ohledně toho veřejného prostoru, tak já tím, že třeba žiju na periferii, tak na Praze západě jsem prostě obklopen letištěm, obchodním centrem Šestka, obchodním centrum Zličín, kde kam tam otevřou u letiště úplně další megalomanský prostě prostor, tak si připadám, když to řeknu teda spodně, že taky obklopen takový doma, jako absolutně pro mě sociologisticky jako nevýznamnýma prostorama, tím, že třeba z hlediska čistě toho takového... Ano, můžete to zkrátit, abychom ještě dostali jeden reflex tady pán. Takže tohle to by prostě tomu budování veřejného prostoru určitě pomohlo, protože ty pohledy a... Určitě, děkujeme. A ještě pro vás, určitě. Já mám jenom rychlej dotaz. Vy jste hodně říkali, co je špatně, mohli byste mi dát příklad vlastně oba dva prostoru, které podle vás jako dobře a který si užíváte třeba? Praze. Jo, klidně v Praze. Já si užívám skoro každý sídliště teda, ale to mnoho lidí nezdílí se mnou. Co je pro tebe nějaký místo? No já nemám problém skoro s většinou prostor, s výjimkou právě těch, u kterých jako... Kde vlastně ty stavby se jakoby obracejí zády. Já už to jsem říkala právě několikrát, tak třeba... anebo kde ten prostor naopak je tak jako neforemný, že se úplně jakoby vytrácí a jako jsou ty sídliště zrovna, tak ty třeba moc nemusí. Třeba kde by osobně jakoby ráda trávíte svůj volný čas nebo tak? Těch míst je docela dost teda. A... Teď je rychle, jaký vybrat, to je těžký. Ať se můžu jít podívat. Prosím. Ať se můžu jít podívat. Já bych to už věděl. Teď se podívám, když to dělá. Abych... Já nevím, tak jako od náplavky přes prostě všechny náměstí a ulice až k nám na Suburby, kde jsem z Klánovic a tam vlastně ten veřejný prostor je taky docela fajn. A hned vedle je taková srostlice, která vlastně těch Klánovic jakoby využívá i toho veřejného prostoru, protože naopak žádný nemá a je to jenom takový průjezdák. Tak právě ty prostory, které nejsou ke spočinutí,
ale jsou jenom proto, aby jima jakoby projeli auta, tak, tak ty sam, tam se samozřejmě dobře necítím, ale jakmile, jakmile ta doprava je někde sklidněná, i přesto, že má jako vysokou frekvenci třeba a nabízí jakoby něco, že se tam chce člověku trávit čas, tak, tak to je fajn. Děkuju. Přát moc abstraktní. Tak i ten Staromák mám ráda. Jako. Mě právě zajímalo jako prostor třeba, který vy si takhle doloženě vzpomenete, kam ráda chodíte, nebo prostě co byste vyzdvihla. Že to znělo jako, že vlastně všechno je špatně. No pro mě je to tady pro kolegu je všechno špatně. já jsem nechtěla oponovat každou jeho druhou větu, ale ne. Já to tak černě nevidím, no. Já to taky nevidím černě, ty to máš podobně. Jo, ale možná, že jo. Já bych to vnímal tak černě, jak bych nic nedělal, pravděpodobně. Ale já si totiž myslím, že ten problém tady toho, nebo to, co cítím v té diskuzi, je to, že já vždycky, když něco řeknu, tak já to nevnímám estetizačně. Když to vy to vždycky jako snažíte se zasadit do těch urbanisticko-architektonických rámců, že co vlastně jako je dobře, tak aby to vypadalo. A když jste položil tu otázku, kde se cítím jako dobře, já se cítím dobře v tomhle městě, protože tady bydlím. A často je mě vlastně úplně jedno, jak ten prostor vypadá, protože ho často vůbec nevnímám, protože to město není, já nejsem ten flanér, který by se ho prohlížel a furt jako se opájel tím, jak vypadá. A myslím, že to dělám jako většina lidí, která tady bydlí. Já ho užívám, ten prostor. A často jdu se skloněnou hlavou, dívám se jako do chodníku a vlastně mě často zajímá daleko víc struktura toho chodníku, než to, co stojí okolo mě. A tím nemyslím, že bych vůbec jako nehleděl na to, že to město má mít nějakou estetickou hodnotu, ale přijde mi, že to je vlastně taková nadstavba, která je důležitá, ale není to věc, kterou bych jako řešil sám, protože to vlastně není moje ani profese a nemám na to erudici a takhle to vlastně vidí plno těch lidí a tady potom je to je prostě na výkopě potom na straně jako architektů, který tu erudici mají a vemou to do ruky a prostě to město tvoří. Děláme závěr. Tak my vám vlastně moc krát děkujeme. Vám děkujeme taky děkujeme za účast. A zase někdy...